Budějovicích je okolo 450 lidí žijících na pokraji sociálního vyloučení nebo v nevyhovujících podmínkách. V ulicích města se nachází přibližně 150 bezdomovců. V důsledku arktické zimy umrzlo v loňském roce okolo 40 lidí. Toto téma se tak stává diskutovanějším než kdykoliv předtím. Právě se nacházíme před azylovým domem v Českých Budějovicích. Posláním Centra sociálních služeb Dům svatého Pavla je podpořit osoby převážně bez přístřeší k aktivnímu řešení jejich situace. Důležitým prvkem podpory je snaha o vytvoření pocitu přijetí, bezpečí a opory. Nyní se vydáme do interiéru samotného azylového domu. Více informací nám poskytne vedoucí azylového domu svatého Pavla v Českých Budějovicích František Kaiserschott. To, co se týká zimě, tak samozřejmě ten nárůst je velký a kolikrát nestačí ani noclehárna a musíme dělat takzvaný krizový režim. My jsme tedy jenom pro muže a v zimě, když je velká zima, tak u nás na noclehárně třeba převěstí 15 mužů plus ještě na krizovém režimu, to znamená, že sedí na židlích na tom denním centru třeba 30 lidí ještě. Jak dlouho tady jste a jakým způsobem využíváte azylový dům? Pravidelně nebo? Pravidelně jsem tady, jsem tady 2 měsíce právě, stále hledám byt a není mi přáno, takže musím docházet sem. Já jste se měl kam jít, jo, já takže jsem šel vlastně do Budějovic. Jak se to stalo, že jste v azylovém domu? No, to pasem automatu. Mám nějaký dluhy. Lidi nemají co jíst, tak se podělím s nima, no. Prostě ten nemá mail, jak mu ho dám. To tady ale zase u jiných jedinců nevidíte, to jenom někteří mají v sobě tohle. Ale se vám jako zase musím spát, jo? Je v zimě? Kde jste spát? No, našel jsem prostě dílu vykuplanou a našel jsem si tam dal potřebné věci a dal se tam tyhle věci. Dal se tam spát a potopil. A nyní se vyslechneme názory a zkušenosti českobudějovických občanů. Takže slyšel jste o azylových domech v Českých Budějovicích? Slyšel. Například o svatém Pavlovi? No, za komunistů. Já jsem nevěděl, co to je bezdomovec třeba. To neexistovalo. A co si myslíte o těch domech? No, určitě je to asi potřeba. Kamarád jednou z nich pracoval. A říkal vám třeba o tom něco? No, určitě, že to je poměrně zajímavé zařízení, že tam potkával nejenom bezdomovce, ale i lidi, kteří byli třeba jenom momentálně v nouzi. Lidí bez domova i přes snahy Evropské unie neustále přibývá. Právě teď je opět čeká nejisté období roku. Českobudějovická radnice vydala průvodce života bez domova. Snaží se o co nejrychlejší kontakt s člověkem, který se ocitne v patové situaci. S radnicí spolupracuje azylový dům pod vedením Františka Kaiserschotta. Společně tak posunuli jeho českou snahu o začleňování těchto sociálně slabších lidí do společnosti o krok dál.